Ahoj, nedávno mi pár lidí řeklo, že prý na svých 47 let vypadám poměrně mladě a ptali se mě na zdravý životní styl. Tak mě napadlo o tom udělat krátký video. Takže co podle mě zdravý životní styl znamená? Podle mě to má dvě roviny. Jedna je ta fyzická, to znamená sportovat nebo se nějakým jiným způsobem zdravě hejbat, co nejkvalitnějc, nejzdravějc jíst, suplementovat co nejkvalitnějšíma doplňkama výživy, protože prostě všechno, co člověk potřebuje, tak vzhledem k dnešní kvalitě jídla, tak prostě z jídla neují. Pít dostatek vody, tady zdůrazňuji vody, ne nápojů jako takových, ale vody, samozřejmě ideálně co nejčistší. A samozřejmě řešit nějakým způsobem relaxaci, regeneraci, dostatečně spát a tak dále. A druhá rovina je mentální nebo psychická, kdy člověk by si neměl zbytečně dělat v hlavě bordel, měl by se obklopovat co nejkvalitnějšíma lidma, kteří žijou podle nějakých etických a morálních principů. Nejsou to negáči, jsou to pozitivní lidi a měl by číst co nejkvalitnější seberozvojové knihy a dělat si pořádek i v té hlavě, nejenom v těle. Takže tolik za mě ke zdravému životnímu stylu.